jste tam úplně dobrý. Tak. Tak můžeš. V této situaci bohužel došlo k tomu, že jsem pravděpodobně utrpěl zástavu mozku. Tím pádem jsem zapomněl zapnout nahrávání při natáčení našeho klasického úvodu. Jako trest Eva rozhodla, že vám musím teda ten úvod dodatečně nadabovat. Takže jenom abyste věděli, nacházíme se před starou vojenskou sovětskou nemocnicí a jak to tak bývá, tak po příjezdu jsme samozřejmě zjistili, že není jako jednoduchý se tam vůbec jako dostat. Takže jsme absolvovali takovou průnikovou misi a kvůli tomu nemáme s sebou jakoby veškeré vybavení, jo? Nebrali jsme třeba například SLSku, nemáme od minulého dílu vámi jistě oblíbenou hrací skřínku a podobně. No a Eva měla takovou ideu, že jelikož jsem staršího data vydání a učil jsem se rusky, že bych mohl zkusit jakoby pro lepší přiblížení komunikace pokusit se s těmi entitami hovořit rusky. Jak to celé dopadlo, uvidíte v následujících minutách. Tady spíš, tady zlevo je to dobrý, ale... Tady zprava budeme dělat duch. No, ale to tady teda úplně vyklizený, co? No, to jo. Akorát lidi, jak je to tady takový otevřený a uprostřed města, tak musíme mluvit potichu, takže... Ti ostatní asi dneska nebudete tak dobře slyšet, jako mě. Klasika záchůdky. Tady co je tady hlubo? Hele, a tady už by asi vidět nebylo ani. Jo, tam. No, co je? Tady byla nějaká vzduchotechnika, no. Takže, no, to je vidět nějaká vzduchotechnika. No, tak tady bychom třeba zrovna byli zašitý, tak si to pamatujte, ale jestli to budou nějaký duchové, těžko říct. Ty bláho. No, to bylo velký. Tady bylo hodně rusáčků asi, co? Hodně záchůdků pro malé jusáčky. Těžko říct, no. No a když si tady slyšela o tom, ne? Nějaký jako historky strašidelný, nebo aspoň tady taky byly nějaký natáčení, ne? Co? A měli tu duchy, ne? Jako... Co hledáte? Co hledají, ale... Tak hledám, protože nic nevidím. Jo, určitě s tím někdo něco plánuje. No, podle nápisu nejsme jediný, kdo sem pronikl. Teď je o to, jestli tu vůbec nějaký ty jašidla budou, když je to tady tak, jak na větrholce. Ty tomu věří, že tu budou ty jašidla? Tady je to ale otevřený. Ale tady jsou taky nějaký boční schody. A ty jsou zašitější, ale pojďte. Ještě jdi, tadyhle vlevo jsou. Hele, a schody dolů tak nepodíváme. Tady to vypadá sklepení. Tady se bude moc asi i osvítit. A, tak ne, tak jsme narazili. No. Tady je to zazděné. A zrovna tam by byl fakt sklep. Ale je to pěstě zazděné. Má asi více opater. No, tady bude zase další křídlo. A zase tady bude... Tady
Ale tady už jsme vejch. Tady zleva je to nebezpečně, akorát tamhle ty okna. Zase když budeme, když se nám podaří dostat někam vejch, tak tam si budeme moct v klidu už tak nějaký přístroje pustit, víš? Víš, co to je? To je tady tudy, bychom se dostali k té první bráně, jak tam máme auto. Ty vole, teď jsem se jich lek normálně, ty vole. Jo! Ty vole, jsem mě zakup. Ale tady jedno stojíme blbě. Ty vole, víš, teď je vůbec nevím, odkud jsme přišli. Já taky ne. Vole. No, kdy jsme přišli, ne? Ale jo. Tak prostě no, aspoň, jsou tady, no. Aspoň, že jsou tady všude ty východy. Sice vysoký, ale jsou. Jsem zvědavá, kdy na nás předu policii. Teď mě došlo pítí, že jsme udělali chybu. No, že jak jsme to zandali, tak jsme vlastně blbci. Jo, takhle. Došlo ti to taky, jo? Že nebudeme moc utéct. Ne, že nebudeme moc tvrdit, že to bylo. Jo, tak, že to bylo otevřené. Ty bylo, to mi nedošlo, že jo. Mě to nemyslí, jo, taky. Tak budeme lhát, že to bylo a že jsme to za sebou právě pečlivě zavřeli. Jo, aby to nikoho nelákalo. Tady se někdo vyhrál, ale kurva. Už to hned někdo zničil. Jo, tyhle a jo, přesně. Ale tamhle ze mnou mě se nějaký viděli. Jo, ještě svítíš. Kdo vás viděl? No, jak jsem tady šel, tak tam někdo z ulice. Ale musím zase, pítí je zase statečně daleko mimo záběr. Ne, tak počkej, já půjdu první a tam můžu rozsvítit, tam vidět nebudu. Jo, tady to vypadá dobrý, ale zase tu nějaká vzduchotechnika, no. Tady je to zašitý. A je tu teplo. Hele, a tady je jenom výstup na střechu. Tady se dá dostat na střechu, Evi. No, tam by si normálně mohla vylít na střechu. Ale to bych jako asi... Tam by jsme byli vidět. Kde jsou ty dva? Je tady. Kde je Petr? No? Hele, pítí. Tady je to dobře zašitý. Jo. A je tu i teplo. Akorát se nesmí tamhle, protože tam je tady a tamhle tam jsou východy na střechu. Víš? Krásný. Ha, ten by byl, no. Že tam nás někdo uvidí. No, ale nehlavně tam nelesný, když víš, kulový, jaká je pevnost té střechy. Já nemám tuškový baterky, mě nesvítí baterky. Ty malinký? Takhle do baterek patří ty malinký. To otevírají. Bojky jsou tu. No, to jsou ty malinký. Tak já někde mám. Myslím, že mám tři, bych měla mít. No jo, ona hleda jedna svině vytekla. Asi, nebo ne? Baterka? Jo, a toto je kupovaný v normálním krámu. Nemluvej. No, tak to nevím, jestli ti to půjde, víš. Tři. Jako ona svítí, ale... nebo mám ještě baterka. Tak místo jenom týhle vyteklý tam, kde jestli má jednu. Jo? To desvítí, ale tohle, hele, jo? Teď. Jo, tak jo, tak jedno, děkuju.
Někde zkusíme nějakou duchařinu, no. Ale kde? Můžeme ještě tam níž, teda? Ale já jsem tam za prýsáčko, ale nic. Máš teda něco, jo? Jo. Taky myslím, že to asi nebude nic. Je tady někdo s náma? Tady. Preventivně zaschneme. Takže přátelé, těch vidíte, protože tady je docela klídek. Zvenku to dá rachot, bohužel. Tak vidíme, jestli se nám někdo ozve. Ale jako barák je tu velký, ne? Tam teď. Musíme pak nějak vylákat. Musíme si najít nějaké místo. No tak tady nahoře bylo docela hodný. Je tady s námi někdo? Jsou tady nějaké duchové nebo entity? Někdo, kdo tady zemřel? Jestli nás slyšíte, přijďte nás pozdravit a zablikejte nám tady na ten přístroj. Na tu krabičku, když se toho dotknete, toho zeleného světílka, tak nám to zabliká a my budeme vědět, že tady někdo s námi je. Mám to teda zkoušet, Evi, rusácky. Potom jo. Jo? Ale... Já jsem se učil ruštinu ve 3. století po Kristu, takže už si toho jako moc nepamatuju. No, tak se rozmyslete, tak tam dole, tam taky byla jedna nějaká místnost, ne? Která byla, jako by se dala použít. To bylo, ale takový, já nevím. A nebo jestli tam nahoru, jak jsme byli. Tam dole to bylo takový, tam byla vzduchotechnika. No teď tam nahoře je taky, teď mu tady nic jiného nezbylo, než to vzduchotechnika. No a tam nahoře nás asi uslyší méně lidí, ne? Já si myslím, že tam bychom si mohli dovolit i ten spirit. Takže lidi je nahoru. No, takže zase zpátky nahoru. Tady tudy. Jo. No, tak já bych se tam asi vzal líp. Jako je nikde jinak. Už tu jako nic zajímavého není. Teď vytahová šachta mi. A kurňa. O ty vole. Vytahová šachta. Jo, to byl velký, no. Ty. No. Petře, kde jsi? Pojď. Kde jsi, medvídku? Já jsem chtěl udělat nějaký záběry zvenku, protože nic nemáme, víš? Aha. Tak jsem chtěl trošku ty budovy. Kam jde? Jde do světla. Pojďte tam nahoru, že už padá tma, tak aby jsme mohli bezpečně svítit. Já chci taky. Jo, Lukáš, já ho natočím. To jsou ale krásné červánky. Takže máme to prolezlý. Je to tady úplně vybydlený, teda není tu ani pro oko nic moc zajímavého. To má něco asi přestavovat, ale venku jsme zaslechli nějakého pána, který říkal, že nemůžou dohledat ani majitele. No, takže no, to bude spíš prostě, jak to bylo v těch 90. letech, jak odcházeli divoký, no, tak se to prostě někde asi po cestě na nějakou ministerstvu ztratilo. Nebo doví na jakom základě tady před revolucí vlastně ty rusáci ty věci tady vlastnili, jo. Mohlo to být jenom čistě na nějaký, prostě jako, že je to rusáku a dobrý, jo, nikdo se v tom nešťoural. Teda přátelé, no. Zakoptili jsme vlastně teda na půdě,
A teď už můžete mluvit podle mě má hlasitě, jo? Protože... Kdo vás lidi slyšeli. Tady je všechno hrozně zvenku slyšet, lezou tady lidi, takže tady to vypadá, že je největší klid. No, tak to zkusíme tady. Pokud tady někdo bude v tom baráku, tak sem prostě přijdou. To se nebojíme, že ne. A když to nic nebude, tak nic nebude. Když to nic nebude, no, tak nic, no. Tak budete mít jenom takový krátký udvex, no. No, byste viděli, že se neflákáme. Jo. Takže teď nějak zkusíme tady rozmístit sajky. Asi jo, třeba to někoho zaznamená, že sem někdo jde. Jo, to je taky možný, jo. Tak jo. Tak a jelikož teda tady byli Rusové, mám v plánu obětovat Luboška a zkusí komunikaci v ruštině, nebo je aspoň v ruštině nalákat. No. To by možná zvládnout moc. No nevím. Já už si pamatuju akorát tak katáčce na kaňkách. No ale chceme to zkusit. A to bylo myslím brusit. Dobrý den, zdravíme vás. Přišli jsme sem s úctou a pokorou vás pozdravit a popovídat si s vámi. A jestli nás někdo slyší, můžete nás přijít teda navštívit a dát nám nějaký znamení, třeba zablikat tamhle na ten přístroj, jak je tam mezi dveřma nebo u těch dveří, nebo promluvit tady přes tu aplikaci, přes ten přístroj, co držím v ruce. Nedokončená práce. Jejda. No to, já nevím, někdy přijde ta apka jako nějak vidí, bo v kameru používá a je to tady rozjebaný, tak si myslí, že to je nedokončená práce, ne? Že je to jako rozestavěný. Tady, nebo jako, že tady nestačilo něco dodělat třeba než jako... No. Jak to myslíte, nedokončená práce? Myslíte tím to, jak je to tady rozbourané? Proč mi rakvičku? Ty máš v kapse. Nemám. No, musím na plánu tomu. Jsou tady s námi teďko nějaké duchové nebo entity? Pomůžete s námi mluvit, prosím? Nemusíte se bát, protože vím, že už tady byli nějaký lidi jako my, který se s vámi snažili navázat kontakt nějaký prostě nějak a... No jako... Tyhle blikačky? Aha. Aha. To vytváří elektromagnetický pole a vy vlastně, když se dotknete takhle kolem té anténky, tak to začne takhle barevně blikat, jestli myslíte to. A nebo můžete zkusit teda sáhnout tam na to, jak má Eva v ruce, ale bliklo to. Jo, bliklo. Nevím, jo? Jo, malinko. A to stačí se toho dotknout? Jo, jo, tak vám to jde. A nebo Janka má taky úplně stejný. To se stačí dotknout a ono to bude vlastně barevně blikat. Já vám to předvím tady. Že by jsme šli z té tmy? Rozumíte nám? Jestli nám rozumíte, zablikejte, prosím vás ještě. Paní Májete? Smrt v tajemství. Já jsem slyšela, že prý je tady i jako mučili, ale nevím. Aha. Teď to zabliklo, jak to řekl. Že tady má chodit nějaký duch, nějaký doktor prý. No, tak teď bychom mohli zkusit to představit se, ne? Ale zkusíme to? Tak, Lubo, zkus nás představit po rusky. Zdravstvujte, rybjata. Já. U mňa imia. Luboš, zděs Eva, Eto Jana i Petr. Akorát nevím, jak se řeknou... Zemřela. Akorát nevím, jak se řekne ruský duch a lovci. Taky nevím. To je akorát slovenský ale polovník. Ale tak podle mě nám rozumí, když blikali... No jo, reagovalo to vy. Tady byli i jako Češi a Rusáci jaký česky rozuměli. A přeci jak to bylo...
Teď nedávno jsem to viděl někde, že tam mluvili normálně ty jo, na cizí a taky jim rozumí. Ale že spíš jako třeba můžeš... Definice. Eva to myslela, že spíš jako bychom... Slyšeli jste to? Definice. Ne, tam něco někde bouchlo. Jo. Že bychom jako spíš navodili to přátelství, ne? No to bychom chtěli. No tak právě když použiješ ten jazyk, ne, tak jako můžeme to zkusit, no. Že když šoupne, tak jsem slyšel, co takový. Tak tady můžou chodit lidi, vy. A tak tam je to parkoviště někde. Ty jsem slyšel bouchnutí auta. To, co jsme teď slyšeli, to jste dělali vy, jestli jo, tak zablikujte. Teď jsem slyšel klasický zablikejte. Zvuk bouchnutí, jak no, je zavírat. To jo, ale já myslím tady. Tady jsou dole někde, takový zvuk. Jdete sem? Hračky. Ano, to jsou hračky. No, máme takový hračky. Ano, máme takový hračky. Přes který s váma můžeme komunikovat. Tak bychom byli rádi, kdybyste sem za námi teda přišli. Ty vole. Je vás tady určitě víc. Tak si za náma přijďte popovídat. Můžete se tahle dál. Tam je tady volný prostor. Říkal? Tady někde. Je tu někdo u mě? My teda nemáme ani SLSku, viď? Sandra. Slyšeli jsme, dobře, je tu teď nějaká Sandra? Jestli to mluví dobře teda, ten přístroj? Tady byli asi i za... Jako Němci za války. Si vždycky něco o něčem přečtu, pak to zapomenu, víš? Takže, no ale jako... Starý to tady je. No ale to musela být už jednou minimálně představena. Tohle je moderní stavba prostě. No to pak tady asi ty Rusáci právě. Nebo klasická soctavba je tohle. Tady vlastně i různý ty baráky v potom městě, kde všude bydleli Rusáci. No to jo, no. Teď on tady byl i prostor, ne? Vojenský, kde se byli zašitý právě. Štít. Nemyslí tohle? To je možný. Že to je jako štít? No, ale a měří to něco. Jo, jo. Ty, teď tam bylo chvíli oranžová. To není žádný štít, to je taky takový blikátko a když se toho dotknete, tak ono to bude tak, tady změní barvu na červeno nebo na oranžovo. Aby nemyslel, že je to něco na měření radioaktivity. No, oni to můžou, no. Že něco podobného měli, myslím, že to je na radioaktivitu měření, že jo? Vám to připomíná asi ta značka. Ale měří to vlastně elektromagnetický pole jenom, který jakoby vy, jelikož, což je nám líto, jste tady umřeli, nebo zemřeli, tak jakoby vyzařujete tohle, to elektromagnetický pole a ono to měří. Proto my vlastně víme, když se k tomu přiblížíte, ale já tu publikávám. Tak nám to zahlásí takhle. Hele, viděl jsi? Jdete sem za námi někdo? Je to pravda. Bojování? Bojování. My nechceme bojovat. My si chceme s váma povídat. My jsme si přišli s vámi my jsme s vámi přišli popovídat. Jenom. Jsem opravdu tady. No to jsme rádi, že jsi tady. My to, nám to tady ty přístroje ukazují. Asi takže... teda voják nějaký, jestli jo, zablikej mi na to, prosím. Ty soldát? Sníh. Edit. Že by to byl... Podívej, jsem tady. Že by to byl v zimě někdo, jakoby. Vy jste tu byli za zimy, když byl sníh? No, tak oni to byli nepřetržitě, no tak to mohl být zimě, ne? A jste teď někdo tady kolem je, protože já si dělám... Všichni vás vidím. Blikám. Všichni nás vidí. Všichni nás vidí. A blikám jsem.
A rozuměl jsi nám ty jména, když jsme říkali naše jména? No, nebo nechytáli se jich tady víc, protože mi tady taky bliká, někdo tady chytne. No, ty říkala, vidíme vás. Existuje posmrtný život. A je vás tady víc, jestli jo, tak zablikejte na něco. Krempodu taky nejdou. Zajeme pokus s Jankou, že bych s ní šla třeba opatrnýš. Můžeš, no. Vemem si druhou kameru, Jeni. A? Budeme spolu. Nebudeme se bát. Kdo je? No i tam bude ten oráně. My se tam zašijeme, tam nechme chodit někam daleko. Nevadí vám teď, když se rozdělíme a pošleme Evu s Jankou do patra pod náma? Jestli vám to nebude vadit, tak zablikejte. Jako snaží se na to sáhnout. Hmm. To bylo dobrý, jak to Abka řekla, vysvětlete přístroje, viď? Nebo co to řekla, bo vysvětlete světla. Světlo. Zkuste víc ještě se toho dotknout. Takhle, když na to sáhnete, čím když u toho budete, tak ono to bude víc blikat. A nic vám to neudělá. Zákonný. Jen pod, ty vole. No. To jsem šel od něj právě. Uh-huh. No. Takže by. To jste teď blikali vy? U toho rempodu, jestli jo? Dobrý, viď? Uh-huh. Jo, tak tam někdo je u toho. Jest. Vidíš, a zase. Hmm. Hala! Jo, tam byl oranžový. Vidíš to červenou? Takže já myslím, holky, že zbytečně byste někam šli, ne? Já to chci zkusit, chceme udělat námladu. Takže jim to nevadí, ale že tam půjdete, říkají, vidíš? Hele, ale teď to současně jo. Bliká ten rempot, jo? A současně to měří, to, takže je prostě vidět, jo. Že tam někdo je. Současně to měří i až do červena, tyjo, to hází. Teď oranžový. Hmm. Takže vidět, že tu někdo s námi je. Je, no. Jste tady furt, že jo? Vy na to blikáte. A jestli jste muž, kdo tady s námi je, můžete to zablikat až do červena? Tady ten přístroj, jak držím v ruce. Hele, Janka bliká. Pověsti jsou pravdivé. A když jste natáčet, tak jině takhle. Pověsti jsou pravdivé. No, tak to se mi nepomohl vůbec. No, tak počkej, já se ještě podívám. Pověsti jsou pravdivé, říkají, co se tady povídá o tom. No, a takže tady opravdu na nich dělali nějaký pokusy asi a některý z nich třeba na to i zemřeli, viď? A jestli je to pravda, tak to rozblikejte pořádně. Ať to pěkně bliká barevně, to zkuste. No, mi dávajte bacha, tam někde nespadnete. Jo. A já blikám. Chceš to káčko nebo něco? Káčko tu necháme, my se... Tam ty dvě, když to budeš ti položit, tak ty dvě spodní si takhle jako roztahni, jo? To asi nebudu pokládat. Takhle víš, ale... Asi to máte blbě, mě to mělo být asi obrat. Následují kroky. Následují kroky, naše kroky. To myslím jako, že proč... Budeš natáčet, můžeme vystřídat. No a co my tu budeme podnikat? My vylovte spolu. My jako lovíme, jo? Lovit taky spolu. Takže zanecháváme tady chlapce a my jdeme opatro níž se podívat. No jak dlouho budete pryč, nebo? No chvilku, vyzkoušíme. No tak jděte a my tu budeme s Petrem. Tak dejte vědět, jakože já zkusím teda tady s Lubošcovým, může povídat něco ještě tyho rusky, No právě, tak jo, tak to takže my vysíláme holky teda dolů, do patra pod námi a my tady zůstáváme. A Luboš teda teď zkusí ještě oprášit jeho ruštinu a zkusí se zeptat na něco? No, když nevím, co.
Musím říct, že to tu je velice strašidelné. A nemáme moc světla, takže doufám, že bude něco vidět. A to bude. Vidíte, tak už je otevřený. Takže tady zkušíme ty chodby, jo? Tamhle se možná dostaneme na konec. Ha. Chtěla bych spíš tady na ty chodby. To ono, že to má ale jak prase. No, tak tady je to, že vstane, ale... No, už taky tak budeme tady, hle. Tady je to takový skovaný ještě. Ale už nesmíme chodit. Mm. Motorka. Takže. Je tady někdo? Zdravstvuj, ty zděs? Podle mě oni půjdou za nima určitě, si myslím. Zůstal tady někdo s námi? Ten hluk jsem byl já. Je to, říká ten hluk, to jsi byl ty, jo? Je to byl on, no, jak jsme tady slyšeli. No. Takže to jsi byl, ty jsi dělal ten hluk. No. A můžeš ten hluk zopakovat? A ty ruský? Ty ruský mladěc? Snaží se to dostat do červeného pole, ale když tak se vem energii z těch přístrojů, třeba jak je tamhle na zemi. Zásobování. Zásobování. Že bylo jako u zásobování? Je to možné. To by mohlo být, no. Byl jsi jako zásobovač? Nebo jak se to říká přesně? Nebo skladník. Nebo skladník nějaký. Ty soldát? Dotkni se toho víc, prosím tě, ať se nám to tady zbarví ten displej. Ono nám tak dobrý, no. Jo, super. Takže Karašo! Jsi tady teďkon sám? Jestli jo, tak zablikej na něco. Ty charašo zděleješ? Promiňte. A za co se omlouváš? Nám se přece nemusíš omlouvat, když si nám nic neudělal. Nebo možná, že mu to třeba nejde? Jo, to by mohlo být. Nejde, že se za to omlouvá. No to se nemusíš omlouvat, když se podaří, tak podaří, když ne, tak ne. No stačí zkoušet, ale oni nám tady nechá to jedno ptáčko, nebo nechá? Jo, tady. Takže pokud by ti to nešlo. Komedie. Je to komedie. No, je to taková, hele. Je to taková komedie. A teď můžeš blikat hele na obě dvě. Jestli chceš. Možná to může být pro vás taková komedie, že se tomu zasmějete. Nebo možná myslím, že to jako zábava, no. Jo. Je to pro vás zábava? Jo. No, ty jo. Charoša já? Zábava? Asi jo. A dej jim to, tyjo. Už to začíná ovládat, viď?
Takže tě to baví si s tím hrát tady. Jo. A ty byl soldát Krásnoj armii? Asi jo. A na co se zoptal? Mně si byl... Co říkala? Kurva, tak... Aha, směs. Vůně. To nevím, jaká vůně. Cítíš nějakou vůni tady? Aha. A směje se tomu asi, jak mluvíš třeba? No tak jako, jasně. To... Že mu to... Že ty se směješ, jak mluvím, rusky. Nebo ti to přijde legrační, jako jak ta hra tady, jak si tady hraješ na ty přístroje? Jestli jo, tak já už to zapomněl. Luboš dřív uměl, ale teď už si moc taky nepamatuji, jak to nepoužívá, viď? A když jsem byl na vojně, jak jsem nějaký ruský vojáky jako potkal. Já to, že byl soldát. A oni byli s vámi jakoby tam na vojně, jako jak jsi byl ty, tak tam jste měli taky? Ne, byli jsme s nima na brigádě lnovej. Uh-huh. Na lnu, jako my jsme šli z jedné strany pole, oni z druhé. Uh-huh. Co ti vypnu? To zase nahodíme. No tak jsme rádi, že, nám, že tady s námi takhle komunikujete. Ty jo, taky asi mají radost teda. Jste rádi, že jsme přišli se s vámi popovídat, teda? Nevadí vám to, jestli ne? Tak to pořádně rozblikejte. Já to, že byl soldát. Čechoslovácká armia. Naskakuje mráz po zádech. Tobě naskakuje, nebo ne? Ne, mě ne, já nevím, co malé. Nebo jemu možná to přijde, jakože z toho, co třeba povídáš, jako víš. Dva roky, dva góry. Já byl soldát. Ty? 15. 15? To byly přece dřív, na 15 let se chodívalo. Ty vole, to bylo za Marie Terezie. No právě, vidíš? To myslíš za Marie, Marie Terezie? Oni chodili dlouho, díl než my, no, ale, No jedině, že by nasluhoval, vole. Jako to bylo za nás, jako, taky si mohl být 15 let na vojně, když si dělal, no teoreticky, no, když si měl průsery, tak si to nasluhoval. Hele, jo, ježiš. Asi měl průsery. To není možný, piťo, že to funguje, tohle to, vole. Takže jsi měl průsery nějaký, jsi nasluhoval. Ano, jsem to já. No ty vole, tak asi jo. Ty jsi měl průsery, teda že jsi nasluhoval tak dlouho? Zkusím. Ty byl soldát 15 godo? Nevazmožno. Tak je to utichlo. Asi nějaká kravina. Slyšeli jsme, že tu měli být, že tady byli ruský vojáci. Můžete sem někdo přijít za námi, prosím. Chceme si s váma popovídat jenom. Já jsem Eva, tady je Jana. A má v ruce takový přístroj, který ho, když se dotknete nebo budete k němu blízko, tak začne blikat a můžeme si přesto s vámi popovídat. Tak jestli nás tu slyšíte, zablikejte nám na to, prosím. Slyším nějaký hlasy tady z té strany. A nevím, jestli to je zvenku nebo odkud. Z toho okna.
Slyšíš to? Tam určitě ten chodník, jak jsme po něm šli. Tak je tady s náma někdo? Přijďte sem prosím k nám. Mluví to, ona nám to řekla, jestli byl 15 let na vojně, ale a teď to jede, tyjo, tak ty vole, nevím. Tak, no, tak je to pravda asi, no. Jako u Rusáku je možný všechno prostě. Hele, jo, no. Takže tě tam drželi takhle dlouho na vojně, tyjo. Hmm. Já byl taky jenom, já už byl vlastně jenom na rok, hmm. No, ale... Poslouchej, já potkal jednou sovětského vojáka, chvíli jsme si s ním povídali a on nám vyprávěl, že se hrozně báli svých důstojníků. Je to pravda? Jak se jmenuješ? Jak se to... U mě jméno Luboš. Ale on na mě reaguje, takže asi to bude. A ten ruský voják, soldát, nám vyprávěl, nám, českým soldátům, jak se nejvíc bojí svých vlastních důstojníků. Je to pravda? Je to pravda. Jestli jo, tak to pořádně rozblikej, ať víme. A pak nám ještě říkal v té době, že je rád, že je v České republice, nebo tehdy to byla Československá republika, pardon, jo, že je v Československu, protože se bál, že by ho mohli poslat do Afghánistánu. Mm-hmm. Jako on reaguje na to, vidíš? Barví se to ty až do... Hle, a ty máš tu ten děsivý arm vypnutej? Jo, jsem vypnul. Téměř. A co teď znamená téměř? Téměř tě poslali do Afghánistánu? Téměř? Mám to nechat? Nevím. Třeba to přesně. Třeba jsi byl nemocný? Byl jsi nemocný? Ty vole. Byl. Proto ho tam možná neposlali. Asi. No tak jako když jsi byl na vojně nemocnej, tak jsi byl prostě v nemocnici. To? No jasně. No, vidíš. To je prostě jasný. To oni tě jako neposlali domů a dojdi si k doktorovi doma, vole. Ne. My jsme měli taky vojenský nemocnice. No jo, ale jak zjistit. No. A to jsi byl nemocný jako nemoc, anebo jsi byl zraněný? No a to jsem se zeptal se debilně, víš. Nebo byl jsi zraněný, jako, jako nemusel v boji, jo, prostě nehody byly. Jestli jsi měl nějaký zranění teda, a byl jsi kvůli tomu v nemocnici, tak zablikej. Mohu tě ochránit. Můžeš nás ochránit? A jak? Nebo teda, pokud to nebylo zranění, jsem tak... Jsem ze světla. Je ze světla? Tak můžeš nás chránit, jestli chceš. Jsi ze světla? To se tam ještě vůbec neslyšelo, něco takového, ne? No ne, ta aplikace
jako občas říká nějaký furt dokola věty, to je přeci přesně to, jak existuje posmrtný život, tak to nám řekne snad to pokaždý. A teď je otázka, jestli to jako pokaždý oni nám říkají, nebo prostě ta aplikace to prostě má v tom někde v tom zásobníku těch slov, nebo já nevím. Ale jako dneska zase říká úplně jiný. Tak kletba svazuje. Tam, no, taky říká. Taky. Ale je těžko říct, jako, samozřejmě oni by to mohli omílat furt dokola. Ale když jsi ze světla, tak jak nás chceš ochránit? Jsi nějaký anděl? Škoda, že se ho teď nemáme jak zeptat na jméno. No, to bychom museli mít s tím spolu. Ale všim jsi si, když jsem mluvil o tom, že jsem byl taky voják, jak to zaujalo. Jo, to se mu líbilo, no. No, vidíš. Vidíš to? Takže jsi rád, že si tady s tebou Luboš teď povídal, že byl taky voják. Máte určitě stejný nějaký vzpomínky, co jste tam zažili. Akorát u těch důstojníků nevím, jak se tam... Ale jako potvrzoval to, vík? Že to mohl být taky důstojník von, vík? Guma, vole, zrovna. Paní. Co? Paní? A ty jsi tu umřel? Ty pagíb zděs? Ty zděs pagíb nul? Znamenají, že ubližujete. My ubližujeme tím, že se ptáme. Ryba. Co? Ryba? A jak, jo, možná myslím, že tím, jak se ho na to ptáme, jestli tady umřel, takže mu to ubližuje, jako víš, že třeba... No, co by znamenala ta ryba? To nevím, to jo. Ryba. Když my teď nemáme, jak se ho zeptat na jméno, víš? Můžeme zkusit toho spirit? Máš ho v ruce? Třeba to bude slyšet asi, ale... Sluchátka. To je mnoho chvíliná. Co nám kdo může? Ještě mám i sluchátka, tak... Tak já to nebudu dávat úplně naplno. No, necháme to blíž u toho. Mám to takhle nahoru. A poslouchej to poctivě. Co umíme rusky? Nic. Maximálně jde. To zesílíme. To neuslyšíme nic. Tak je tu někdo? Může se za náma někdo přijít? Je tady s náma někdo? Slyšíte nás? Můžete ke mně přijít a zablikat mi tadyhle na ten přístroj? Nebojte se nás, my si chceme popovídat s vámi jenom. Slyším kluky nahoře. S
prstem nahoře u chlapů. Nějaká žena. Je tady s náma nějaká žena. Zablikejte nám tady na ten přístroj. Tak jdeme se nahoru. Ještě chci vyzkoušet jednu věc. Tady tě si můžeš když tak svítit. Vem si svůj mobil a zkusíš mi vyfotit. Takhle do té tmy. Chci se vyzkoušet. Tímhle si budu svítit a vyfotím tě na mobil. Jo. No, tedy. Já budu tam. Viděl jsi to. Ale někdo k nám přišel a nešahám na nic, ale... Že by se někdo odhodlal? Že by. Jste tady u mě někdo? Zablikejte mi na to, prosím, ještě. Jak nám to šlo hezky. Vždycky tak jako někdo proběhne. Tak si to nech, máš ten Mám. Tak zkusíme tady tu stranu, to je taková děsivá. Já a zkusíš mě vyfotit, jo? Tak a já prosím, jestli tady někdo je s námi. Jestli byste ke mně mohl někdo přijít a vyfotit se se mnou. Stačí, když si vedle mě stoupnete. Zkuste ke mně prosím přijít. Vyfotíme se spolu. Budete mít fotku a nikdo na vás nezapomene. Co to vyzřejmě? No, tak radši na to koukejte. Některý jsou takhle s jednou s tím, některý jsou se světlem. Ta bych chtěla takovou člověk má Peťa. Vyzkoušíme asi nahoře. Jak? No? Jak dělá fotky, když... To vyzkoušíme tak. Já mám jako pocit, že přijde, jak když to něco jako šoupé noho, no, ale prostě tady to hrozně zkresluje, může to být prostě zvenku. No. Čtyři jsou šel úplně všechno. Takže se suneme nahoru. Které tam máme? Tam. Tak, jdeme zase za klukama teda. Musíme tlačit tu vojnu, protože vole, na to on reagoval, já už nevím, co se ptát. Taky ti to asi líto, že o tom mluvíme zrovna. A předtím něco znělo, že byl ve skladu, ne? Že byl skladník. Bo zásobovač, vlastně to říkal. Zásobovač, no. Tak mi už o tom... Provianťák, ne. Proviant, no ale... A i on česky rozumí, to je vidět. No, vidíš. Já vím, že rozumíš česky, no. Rozuměl jsi mi teda něco, když jsem to říkal rusky, jakože rusky? Jestli jo, tak zablikej. Jestli si... Rozuměl Lubošovi, co říkal rusky. A to jsem měl jedničku. To byla jediná možná. A
No, tak nebliká na to nic. Ne, neříká nic. No, protože výsledky tak jsou jsi... tristní, jo. Hele, jsou tu výsledky tristní. Já zkazal, charašo. Ale už to vlastně. Hele, děvočky. Děvočky se vracají. Děvočky jdu. Tady se čuje špinavá. Luboš si tady s ním pokecal. Já s ním povídám o vojně, mamko. No, reaguje úplně skvěle. A vy? Nic moc. Zkoušeli jsme spirita. Tam se ozval nějaký ženský hlas, ale hrozně potichu. Nevím, jestli z toho pak něco vyluštíme. Ale my tu klávosíme celou dobu o vojně. No. A směje se nejruštině, mamko. A zjistili jsme, že byl nějaký zásobovač. Nebo provianťák. Jo, na to blikalo, provianťák, kuchař. Hele, vidíš? A když jsem... A říkal, že se mu jako baví mluvit se mnou, ale že nemám dobrou ruštinu, říkal. V podstatě nám potvrdil, že ji nemám jako dobrou. Když jsem řekl, že jsem měl kdysi jedničku, tak se na to netvář. Jo, a taky nám ale potvrdil, že nám rozumí, Evi. To tam všechno uvidíš. Za mě dobrý. Charašo, maladěc. Charašo, takže nevím, jestli ještě... Asi vypadalo, že je rád, že jsi tady jako s někým popovídal. Jo, víš, a že... vypadá to, že tady umřel, ale štvého, když jsme se o tom jako bavili. Tak to, no, to říkal někdo, že mu jako to... ubližuje. No hele, vidíš, jo, že mu jako ubližuje to. Jo. Ty vole, tak třeba umřel nějak debilně, jako blbě. No, blbě, ono se jako to tady říká, že jako na ně byli, že to týrali. A oni tě trápili? Můžeme to použít, říkala? Můžete to použít, já ale nevím. Kdo jsi? Já? Nebo Luboš, myslíte? Já jsem Petr. Petr, Luboš. Eva a Janka. Eva a Jana. My se zabýváme vlastně paranormálníma jevama. A i odvádíme duše, kdybyste potřebovali pomoct. Chtěli byste to odvést do světla, tak vám můžeme pomoct. Jo. Kdyby si chtěl, vojáku, můžeme ti pomoct. Možná je vás tady i víc, kdo třeba by chtěl pomoct. Ale na to se vás... Jo. Hele, nebo... Chce asi. Co chce? Pomoc. No pomoc, říká voják. Ona se taky dole něco ale ozval. Ale to ženská. Byla ženská. Taky o pomoc. Nebo... Takže pokud... Je vás tady víc a kdo bude chtít teda pomoct odvést do světla, tak uděláme takový rituál a pomůžeme vám, abyste se mohli vrátit vlastně. Budete moc jít do světla, nebo jak se říká, někdo říká, že se vrací domů. Mamko, dneska se to baví se mnou. On jak zjistil, že jsem byl na vojně. Démonický je Luboš, ano. Já jsem démonický. Eva je totiž lákala, aby se s ní vyfotili. A já jí fotila s bleskem, tak to můžeme zkusit, když se baví s Lubošem. Takže já bych udělal ještě, jestli chceš tady zkusit teda tu Estes metodu. Dobré nálady zde. Ano, náladu máme dobrou a to je pravda. My ji dneska jste máme dobrou všichni. Zlepšili, že jste s námi takhle hezky komunikovali. Ale chvíli nám tohle dalo taky blikalo. Jo. No my jsme nejdřív mysleli, že... My jsme nejdřív mysleli, že tam někdo šel s vámi, jsme si jich zeptali. Destinace. No tohle je veliká destinace. Myslíte tady tu destinaci? Predátor. On, ale že to... Vidíš? A? Hele, Evi, ten predátor blikal často, vždycky, když jsem něco řekl, tak za chvíli prostě potvrzoval. Jenom říkal, že je ze světa, takže to může být někdo... A když tam zase říkal, že je ten voják, ne? No to a je, on už může někde být a teď jsme zase sem třeba zavolali. A nebo to nemusí, aha, jo, a nebo to nemusí, lidi nemusí mluvit jenom ten jeden, jakože jich tam může být víc, je? Spirit. Jo, zapneme toho spirita, ale jako se bude ptát, jo? My ho měli bylo taky. Tak já to už... Vyhnal, tak to nebude slyšet, že to dobrý jsme...
Nahoře. Tak já tohle vypnu. Teď už je to stejně jedno, už něco máme. Jo, už máme, no. Vy. Tak, Lubo, jste se ptát po rusky. Hmm. A já tohle už teda povětnu, jo? Zdravstvujte, Vibiata. Vyslušajete mňa? Slušajete mňa? Mňa zavolt Luboš. Kak vás? Kako je u vás imia? Mňa zavolt Luboš. Kako je u vás imia? Skažite, pažalsta. Скажите, пожалуйста, нам имя. Не понимаем. Bylo, no bylo, no. Slyšete mě? Musím rozumět, ale mě se sem ozývá. Zkuste do toho víc zakřičet. Pak jednou ty zděs? Byl jsi zraněný? Tak oni hodně blbli, jako magořili, oni se kolikrát střelili mezi sebou, prostě jak byli ožralí. Byl jsi zraněn střelnou zbraní? Ne, byl nemocný, ale nevíme jak. Jako nebylo rozumět, slyšeli jste, jako, jako něco se tam ozývalo, ale rozuměli jste? To byl lepší ten přístroj a ta. Tak, plán nějaký dál? Když máme omezený cvajky, tak už jako možností nemáme. Chceš zkusit ST, ale... Nebo rovnou to můžeme ukončit, udělat ten rituál. Takže bych jí zkusil jednou já, jestli tam něco vůbec uslyším. No, mě to napadlo. Tak já to zkusím. Zkusit to. Ty si vemeš kameru. Tak, přátelé, dneska to vyzkoušíme trošku jinak. Jelikož se povídá s Lubošem, chceme vyzkoušet ST přes něj. Třeba uslyší nějakou ruštinu. Takže se ptáme. Slyší nás tu někdo? Je tady nějaký ten voják, co si tu s Lubošem povídal a s Peťou? Mohli byste prosím mluvit přes Luboše? Tak slyší nás tu někdo? Jsou tady nějaký vojáci?
Je pravda, že tady chodí nějaký doktor v bílém plášti po chodbách? Chytá to prostě jenom muziku. Nic, prostě jenom to v tom buší a pak je vždycky místa má slyšet, jako, jak to chytá prostě rádio. Možná, jak jsme zase nahoře, jak to chytá prostě rádio. My jsme dole taky nic neslyšeli, ale no, jako ve spiritu. Ale že mi to tam jenom tudut, prostě muziku. No. Nic? Ne, to nemá se, tam jenom slyšíš. Není tam nic jako žádný. Ani jak jsme ho měli nahlas, tak tam taky nic no, moc nebylo. Jako pak lidi není tam jako nic, je to čistý. To ne, nejsi hluchý jak poleno. No, kupuju mi to nevadí, ale není tam nic. No, ale to je jako, je to jak to chytá ty kousky té muziky. To. Chytá to rádio, bohužel, přátelé. A Peťa zkouší teda ještě fotit s tou aplikací? Když má chodit ten doktor po těch chodbách, tak bychom to mohli zkusit. No, zkouším fotit. To vyzkoušíme, až půjdeme po cestě zpátky, hele. Tak ještě vyzkoušíme fotit na tu jednu aplikaci. No, to jsem vyfotila, tady Eva stála. A tak jsem mířil na ní a právě jak jsem mluvila, tak tam se mi to vyfotila, ten tatuáž. Kdybych, že to je typický obličej nějakého toho Sověta. Ukáž. Ty se na to koukrem. Já ti to najdu. Kde to má? Vidíš to? Tam je, tady je oko, nos, pusa. No jako něco tam je, jako. No, je tam ale... nějaký obličej. Že by to byl typický. Vidíš srandu, to? Ne? Rus, tak to nevím. Je to ruský člověk. Určitě to vypadá jako lev s hřívou. Určitě to bude on, protože ty jsi s ním přece mluvil. No mluvil jsem s ním, no. Ukaž, už mi to ještě. Ale tak já myslím, že třeba přes ten spirit nám aspoň třeba řekne to, řekne jméno. Tak pojďte se nám ještě ukázat, prosím. Máte poslední šanci se nám ukázat. Než půjdeme do Paďous. Chci vidět nějakého ruského člověka. Prosím. Hele, zase to něco vyfotilo. Zkus jdi tam do té chodby. Tady se nám prvně blikal. Schováváš se tady někde? Pojď ke mně, pojď. Da? Řeklo? Co řekne pojď nebo přijď? Jako jdi se řekne jdi, ale... Jdi mi na toho překladač ještě zkusit pustit. Víš, jako v případu Lízy Pupa. Co to říkalo? Jo, to... To je Petr. Tak, ukaž se mi, já ti udělám hezký foto tady s kulkama, ano? Stopni si hezky k ním, prosím, a pak si můžeš cvaknout vodky třeba. Da? Říkám. Piješ vodku? Sama Honku? Pojď, ukaž se. Uděláme foto. Podívej, kluci čekají na tebe.
Chcou mít foto s ruským človíkem, hele. Mně se nás to zabralo. Tak nevím, to uvidí. Tam budeme jenom mít čela. Jo, a teď to něco vyfotilo. Jo. Jo, tak děkujem. My se podíváme teda, jak jsi krásný, jo? Tak jo. Tak jo. Ty vole, ale to, buď to vypadá jak voják. Ale jak když mává. A nebo nějaká sestra v nemocnici. Vidíš to, jak když mává. Počkej, kruci, máš to světlo. Ale si vypni to světlo. Ne, to se nám tam sere to druhý. Asi ne, počkej, tohle. Počkej. Víš, že to vypadá jak nějaký voják a no jo, když mává. No. Myslíš, že by mohl mít na hlavě jakou tu červeničku? Takový ty důstojníčci, jak nosili ty čepičky. A nebo to může být ženská jako sestra. Jo, s čepicí na hlavě. To taky možná. A ty vole, a hlavně jak jsou tam vidět ty šmátoty na tom telefonu. Ale vidím to, no vidím, no prostě vypadá to jak námořnický klobouček, nebo by to mohla být sestra, anebo prostě oni měli takový brigadírky, je ti vojáci. Mává. A opravdu mává, no. Oni nosili brigadírky. A to je ta poslední fotka? Ne. Brigadírky teda, jako vycha... Ty vole. Ale to normálně je holka. To je holka. A nebo chlap. No. Holka, to je právě. A to taky vyfotilo? Jo. No. Ty vole, tohle je dobrý. Tohle jsme ještě nikdy vidíš to? Ne. A to vypadá jak to, když to má normálně. To vypadá jak holka. Holka a podprsenku, vole. Jo. Kalhoty, vole. No. Že jo? Jo. Lidi, vidíte to? Jo. To dělá. Lidi. Tady jsem to vyfotila tady mezi těmi dveřma. A poslední ještě je tam, a to nevím. Ty vole, to je tady ksicht vedle. Vidíš to? To je ten člověk, jak se s váma šel vyfotit. Jo, to je možný. To je ta poslední fotka? Jo, jo, tohle je poslední, vidíš? A nejsme tam i my jako nějak rozmazaný? To nevím, právě. Počkej, lidi to chtějí to vidět. No to jedině, že by vás to bralo nějak... Tady ty paňáčky, jako? A ono je to tady? No, těžko říct. Ale to ne, no tak děkujem, ale že nás to ukazuje, tohle dá jenom je. No jasný. Víš? Tak děkujem, že jsi se s náma vyfotil. Takže hele, to... Ale tohle taky by vypadalo, podívej, tady takhle ta čepička. A nebo tam, jo, jo. Jako prostě... No buď ten stín, tady to, ale tady, je, ale tady je vidět obličí. Jako a tohle do toho má je oko, ty vole, vidět, jo. Normálně. Tohle je hustý, no takovouhle fotku jsme ještě nikdy... A tam předtím ta holka, ty vole. Ale tady někdo je. Ale tohle to je. Jo, podle ruční SLSky. Ale tohle to je jako bomba. To jo. To jo, ty vole. Lidi, vidíte to? Já to vidím. Ale já se bavím s lidma, co koukají. A ne, ale slyší, když neslyší v tom videu, ne? Jsi tam, ne? Jsi to vidí. Kuřátko tvý. Takže tohle bavím s divákama, ne ty. A tady prostě ale tak, tohle jo? Prostě je fakt asi jako vojáček nějaký. No, jako... Vypadá to, jak... Oni měli jaký námořnický čepice, no, takovýhle jo, podobný. Jo, ale, jo. Ale to spíš by mohl být nějaký ten kuchař. A tohle je ta první, a to vidím prostě obličej tady zase z té strany, no. No to je hustý, ty vole, to je zábavný, ty. No, no ale to je hustý, no. Tak děkujeme, spasíba. Děkujeme. To se vám velmi povedlo. To se vám velmi povedlo se s náma vyfotit. To si tu byla už, jak to říkalo, že tu vládne dobrá pohoda, ta aplikace. Tak jako dneska máme jako náladu dobrou úplně všichni. To je prostě vidět. Ale, hlej, tu se lidi, ona tam někoho loví. Jo, teď mi jde. No, a Luboš přijde a ono to zmizí. Ale já to mám natočený, mě to natáčí. Aha. A teď tam zase byl. Hele, hele, hele. No nějaký člověk tu prostě je. Je, no. My nemáme teda velkou SLSku dneska, takže jsme tady pronikali takovým jako... Takže jako dneska hustý fotky, no. To jo, ty. To jsem nečekal. Jako ta holka, to je masakr, ty. A ta normálně podle mě bylo vidět, jak když má jako nějakou takovou tu podprsenku, takovou tu, víš, jaký, jak tu, takový ty bezramínek. A prostě kalhoty, vole. To víte, tu všechno je. No tak jasně. To je tady jak Jeruzalém. Ale ty jsi říkala, že jsi slyšela nějakou dole. No nám to přišlo. Takže někdy. Možná, že jsem přišla. Z toho spirita. Že jsem přišla za vámi a jak jsme říkali, že jako slyšíme holku a pak nám tam blikalo právě ten, ta rakvička chvíli. Takže jsme jim říkali, že budeme dělat ten odváděcí rituál, víš, tak třeba jsem taky přišla. Jako. Jsme vám tady zapali svíčku
A pokud teda někdo je tady, kdo chce odvést do světla, tak vás poprosím, abyste sem přišli k tomu. Amen. Amen. Přátelé, jsme na konci. Bylo to tu hodně zajímavý, bych řekla. Doufám, že to vás s námi bavilo, jako to bavilo nás s námi. Tak. Petr už spí. Já ne, jestli ještě Eva něco bude k tomu říkat. Nevím, no, co mám říkat, no viděli jste sami, no, jako... No, bylo to docela dobré, dneska to komunikovalo hodně se mnou. Bylo to zajímavé, protože Luboš je vlastně takový ruský čalávě. A, takže jsme si tady užili, byli i rádi, že jsme sem za nima přišli, si s nima popovídat, to bylo i vidět, víš, že... Akorát teda jsme to riskli teda vlastně až pod střechou, protože tady je všude hrozně vidět. No, ze všech baráků kolem je to prostě části města, no. Tak. Rachot, všude tady chodničky okolo chodí lidi. Klasický prostě voser pro nás, no. A jelikož jsme sem lezli tak trochu nezákonně, takže jsme nechtěli být moc vidět, no. No, spíš, ne, to se nedá ani tak říct nezákonně, ale šli jsme kolem plotu, já na něj padnul a oni mě sebrali a už to bylo. Prostě. A už jsme tu byli. Díra byla na světě, viď? Jo, a všim si spítí, že dneska zase nám to potvrdilo, jak jsme tu byli sami, jak jsme s ním komunikovali, že nás vidějí normálně, nebo jestli to bylo i před, jak jste tu byli holky. Všimli jste si, že to jednou říkali, že nás vidí, takže oni nás prostě normálně vidí. Uh-huh. Jo. Uh-huh. No, jinak teda barák se asi s ním bude něco dělat. Teda, ne? To tady obšancovaný nějakou stavební firmou. Ne? Jo. Uh-huh. Ještě bude mít možná i využití. Třeba jo, třeba se udělá nějakou galerii nebo něco. Ne? Tak. Nevím. No, takže za nás tady dobrý, no. Asi ne teda nějaká divočina, jak některý jedinci nebo... tady se předváděli, jo. Co jsem tak jako různě viděla. Jo. Tady na tom místě jsi viděla nějaký. Jo. No nebyla to taková filharmonie jako minulé, ale viděli jste, taky jsme měli nějakou komunikaci, takže my jsme spokojení. No. Hlavně jsme šťastní, že se to jako uskutečnilo, to natáčení, protože když jsme sem přijeli, tak nám klasicky bylo do pláče. Protože to je furt dokola, jo. Kdy oni tam byli tadyhle ty a tyhle ty, normálně se tam může. Zajímavý, my přijedeme a nikdy se tam nemůže, jo. A mě, on tam byl, tenhle urbexák a tyhle tam byli a tohle, to je normálně v pohodě. A my přijdeme na místo a jako opravdu pláčí, jo. No, takže tak. Jo, jinak ještě bychom vám vlastně chtěli říct, my jsme měli na Facebooku takovej dotaz, jestli chcete opět nějaký halloweenský povídání. Spousta lidí se ozvalo, že jo, takže ho máme v plánu. Takže vám se nejspíš dám asi zase do té komunity. Na YouTube, no. Anketu, můžete tam psát teda dotazy. Jo, co by vás zajímalo, a my bychom to koncipovali jako minule, že bychom zase na ty vaše dotazy prostě postupně odpovídali, že to bude nejjednodušší, co si tam vymýšlet. Jo, takže pokud vás něco zajímá o nás, nebo o našem natáčení, nebo vůbec o duchařině, tak v nejbližší době to tam prostě Eva dá. Jo, nějakou tu, prostě v té, najdete to v komunitě, jo, hlavně, jo, není to, nebo je to, jo, je to ta část toho kanálu, kde je komunita. A můžete nám napsat nějaký dotazy a my vám je postupně zodpovíme, pokud je budeme vědět. Taky můžete, jo. Jasně, já si tam taky pošlu dotaz. Tak jo, už to nebudeme opicávat. Prodlužovat, mějte se krásně. Mějte se krásně, nezapomeňte teda na dotazy. No a zase teda někdy příště. Čau. A ať vám dupou králíci, všem bramboráčkům.